Hello, I would like to book a room for 2 people. Dobrý den, chtěl bych si rezervovat pokoj pro 2 lidi. Dobrý den, chtěl bych si rezervovat pokoj pro 2 lidi. Where is the nearest metro station located in this city? Kde se nachází nejbližší stanice metra v tomto městě? Kde se nachází nejbližší stanice metra v tomto městě? Can you please show me the way to the main square? Můžete mi prosím ukázat cestu na hlavní náměstí? Můžete mi prosím ukázat cestu na hlavní náměstí? How much does a train ticket to Prague cost for an adult? Kolik stojí jízdenka na vlak do Prahy pro dospělého? Kolik stojí jízdenka na vlak do Prahy pro dospělého? I would like to order a traditional Czech meal for dinner. Chtěl bych si objednat tradiční české jídlo k večeři. Chtěl bych si objednat tradiční české jídlo k večeři. Do you speak English or German? I need some help. Mluvíte anglicky nebo německy? Potřebuji trochu pomoci. Mluvíte anglicky nebo německy? Potřebuji trochu pomoci. Where can I buy a city map and a tourist guide? Kde si mohu koupit mapu města a turistického průvodce? Kde si mohu koupit mapu města a turistického průvodce? My suitcase got lost at the airport. What should I do? Můj kufr se ztratil na letišti. Co mám dělat? Můj kufr se ztratil na letišti. Co mám dělat? Is there free Wi-Fi connection available in this hotel? Je v tomto hotelu k dispozici bezplatné Wi-Fi připojení? Je v tomto hotelu k dispozici bezplatné Wi-Fi připojení? I would like to rent a car for 3 days a week. Rád bych si půjčil auto na 3 dny v týdnu. Rád bych si půjčil auto na 3 dny v týdnu. What time does the last bus to the city center leave? V kolik hodin odjíždí poslední autobus do centra města? V kolik hodin odjíždí poslední autobus do centra města? Do you have free tables for 4 people for tonight? Máte volné stoly pro 4 osoby na dnešní večer? Máte volné stoly pro 4 osoby na dnešní večer? I would like to pay the bill by card, if it is possible. Chtěl bych zaplatit účet kartou, pokud je to možné. Chtěl bych zaplatit účet kartou, pokud je to možné. Where is the nearest ATM to withdraw cash in crowns? Kde je nejbližší bankomat pro výběr hotovosti v korunách? Kde je nejbližší bankomat pro výběr hotovosti v korunách? Can you recommend a good restaurant in the neighborhood? Můžete mi doporučit nějakou dobrou restauraci v okolí? Můžete mi doporučit nějakou dobrou restauraci v okolí? I need to buy a tram ticket in the vending machine. Potřebuji si koupit lístek na tramvaj v automatu. Potřebuji si koupit lístek na tramvaj v automatu.
What time is breakfast served in this hotel? V kolik hodin se podává snídaně v tomto hotelu? V kolik hodin se podává snídaně v tomto hotelu? Is this place safe for tourists during the night? Je toto místo bezpečné pro turisty během noci? Je toto místo bezpečné pro turisty během noci? I would like to buy some souvenirs for my family. Chtěl bych si koupit nějaké suvenýry pro svou rodinu. Chtěl bych si koupit nějaké suvenýry pro svou rodinu. Can you call me a taxi to my hotel address? Můžete mi zavolat taxi na adresu mého hotelu? Můžete mi zavolat taxi na adresu mého hotelu? How do I get to the nearest hospital or pharmacy? Jak se dostanu k nejbližší nemocnici nebo lékárně? Jak se dostanu k nejbližší nemocnici nebo lékárně? Where are the public toilets in this shopping center? Kde jsou veřejné toalety v tomto nákupním centru? Kde jsou veřejné toalety v tomto nákupním centru? Do you have any vegetarian options on the menu? Máte nějaké vegetariánské možnosti v jídelním lístku? Máte nějaké vegetariánské možnosti v jídelním lístku? Can you tell me how long the walk takes? Můžete mi říct, jak dlouho trvá cesta pěšky? Můžete mi říct, jak dlouho trvá cesta pěšky? Is this castle open to the public every day? Je tento hrad otevřený pro veřejnost každý den? Je tento hrad otevřený pro veřejnost každý den? I need help with my luggage. It is very heavy. Potřebuji pomoci s mým zavazadlem. Je velmi těžké. Potřebuji pomoci s mým zavazadlem. Je velmi těžké. Where is the tourist information center in this city? Kde je turistické informační centrum v tomto městě? Kde je turistické informační centrum v tomto městě? Can you give me a discount if I buy more pieces? Můžete mi dát slevu, pokud si koupím více kusů? Můžete mi dát slevu, pokud si koupím více kusů? What is the weather like today? Will it rain or be sunny? Jaké je dnes počasí? Bude pršet nebo bude slunečno? Jaké je dnes počasí? Bude pršet nebo bude slunečno? I would like to see the historical center of this city. Chtěl bych si prohlédnout historické centrum tohoto města. Chtěl bych si prohlédnout historické centrum tohoto města. Where can I charge my mobile phone on the plane? Kde si mohu nabít svůj mobilní telefon v letadle? Kde si mohu nabít svůj mobilní telefon v letadle? Is breakfast and dinner also included in the price? Je v ceně ubytování zahrnuta také snídaně a večeře? Je v ceně ubytování zahrnuta také snídaně a večeře? Can you show me where the exit from this museum is? Můžete mi ukázat, kde je východ z tohoto muzea?
Můžete mi ukázat, kde je východ z tohoto muzea? I need to exchange money for Czech crowns in a bank. Potřebuji si vyměnit peníze za české koruny v bance. Potřebuji si vyměnit peníze za české koruny v bance. What time does the guided tour of the castle start? V kolik hodin začíná prohlídka zámku s průvodcem? V kolik hodin začíná prohlídka zámku s průvodcem? Do you have air conditioning or a fan in this room? Máte v tomto pokoji klimatizaci nebo ventilátor na léto? Máte v tomto pokoji klimatizaci nebo ventilátor na léto? I would like to buy a bottle of water in this shop. Chtěl bych si koupit láhev vody v tomto obchodě. Chtěl bych si koupit láhev vody v tomto obchodě. Where can I find the timetable for this train connection? Kde najdu jízdní řád pro tento vlakový spoj? Kde najdu jízdní řád pro tento vlakový spoj? Can you help me find my hotel on this map? Můžete mi pomoci najít můj hotel na této mapě? Můžete mi pomoci najít můj hotel na této mapě? Is this ticket valid for all zones in the city? Je tento lístek platný pro všechny zóny ve městě? Je tento lístek platný pro všechny zóny ve městě? I would like to book a flight ticket to London for tomorrow. Chtěl bych si zarezervovat letenku do Londýna na zítra. Chtěl bych si zarezervovat letenku do Londýna na zítra. Where are the life jackets stored on this plane? Kde jsou uloženy záchranné vesty v tomto letadle? Kde jsou uloženy záchranné vesty v tomto letadle? Can you bring me a glass of water with ice, please? Můžete mi přinést sklenici vody s ledem, prosím? Můžete mi přinést sklenici vody s ledem, prosím? What are the opening hours of this gallery over the weekend? Jaké jsou otevírací hodiny této galerie přes víkend? Jaké jsou otevírací hodiny této galerie přes víkend? I would like to buy a boat ticket for the river. Chtěl bych si koupit jízdenku na loď po řece. Chtěl bych si koupit jízdenku na loď po řece. Where can I pick up the keys to my apartment? Kde si mohu vyzvednout klíče od svého apartmánu? Kde si mohu vyzvednout klíče od svého apartmánu? Do you have any maps for cyclists in this region? Máte nějaké mapy pro cyklisty v tomto regionu? Máte nějaké mapy pro cyklisty v tomto regionu? Is it possible to store luggage in this hotel? Je možné si v tomto hotelu uschovat zavazadla? Je možné si v tomto hotelu uschovat zavazadla? I would like to know if the tap water is drinkable. Chtěl bych vědět, jestli je voda z kohoutku pitná. Chtěl bych vědět, jestli je voda z kohoutku pitná.
Where is the nearest bus stop towards the airport? Kde je nejbližší zastávka autobusu směr na letiště? Kde je nejbližší zastávka autobusu směr na letiště? Can you recommend some interesting place to visit? Můžete mi doporučit nějaké zajímavé místo k návštěvě? Můžete mi doporučit nějaké zajímavé místo k návštěvě? How do I get to the top of this mountain on foot? Jak se dostanu na vrchol této hory pěšky? Jak se dostanu na vrchol této hory pěšky? I would like to buy postcards and postage stamps. Chtěl bych si koupit pohlednice a poštovní známky. Chtěl bych si koupit pohlednice a poštovní známky. Where are the changing cabins on this beach? Kde jsou kabinky na převlékání na této pláži? Kde jsou kabinky na převlékání na této pláži? Do you have a pool or a fitness center in this hotel? Máte v tomto hotelu bazén nebo fitness centrum? Máte v tomto hotelu bazén nebo fitness centrum? I would like to order a coffee with milk and sugar. Chtěl bych si objednat kávu s mlékem a cukrem. Chtěl bych si objednat kávu s mlékem a cukrem. Can you tell me what time it is right now? Můžete mi říct, kolik je právě teď hodin? Můžete mi říct, kolik je právě teď hodin? Where do I find the taxi stand in front of this train station? Kde najdu stanoviště taxíků před tímto vlakovým nádražím? Kde najdu stanoviště taxíků před tímto vlakovým nádražím? Do you have any free rooms for one person today? Máte nějaké volné pokoje pro jednu osobu dnes? Máte nějaké volné pokoje pro jednu osobu dnes? I would like to rent a bike for the whole day today. Chtěl bych si půjčit kolo na celý dnešní den. Chtěl bych si půjčit kolo na celý dnešní den. How do you say this word in Czech, please? Jak se řekne toto slovo v češtině, prosím? Jak se řekne toto slovo v češtině, prosím? Where can I buy tickets for this theater performance? Kde si mohu koupit lístky na toto divadelní představení? Kde si mohu koupit lístky na toto divadelní představení? Can you show me where the nearest post office is? Můžete mi ukázat, kde je nejbližší pošta v okolí? Můžete mi ukázat, kde je nejbližší pošta v okolí? I would like to have a beer in this pub. Chtěl bych si dát pivo v této hospodě. Chtěl bych si dát pivo v této hospodě. Is smoking or eating allowed on this bus? Je v tomto autobuse povoleno kouřit nebo jíst? Je v tomto autobuse povoleno kouřit nebo jíst? Where can I find the list of allergens in this food, please? Kde najdu seznam alergenů v tomto jídle, prosím? Kde najdu seznam alergenů v tomto jídle, prosím?
Do you have any special offers for families with children? Máte nějaké speciální nabídky pro rodiny s dětmi? Máte nějaké speciální nabídky pro rodiny s dětmi? I would like to buy a newspaper at this stand. Chtěl bych si koupit noviny v tomto stánku. Chtěl bych si koupit noviny v tomto stánku. Where is the nearest car park in the city center? Kde je nejbližší parkoviště pro auta v centru města? Kde je nejbližší parkoviště pro auta v centru města? Can you tell me where the entrance to the metro is? Můžete mi říct, kde je vchod do metra? Můžete mi říct, kde je vchod do metra? I would like to order a pizza to go, please. Chtěl bych si objednat pizzu s sebou, prosím. Chtěl bych si objednat pizzu s sebou, prosím. Where can I buy a SIM card for my phone? Kde si mohu koupit SIM kartu pro svůj telefon? Kde si mohu koupit SIM kartu pro svůj telefon? Do you have a TV and radio for guests in this room? Máte v tomto pokoji televizi a rádio pro hosty? Máte v tomto pokoji televizi a rádio pro hosty? I would like to go for a walk in this park. Chtěl bych jít na procházku do tohoto parku. Chtěl bych jít na procházku do tohoto parku. Can you recommend a good hotel in Prague? Můžete mi doporučit nějaký dobrý hotel v Praze? Můžete mi doporučit nějaký dobrý hotel v Praze? How do I get to this place by bus or train? Jak se dostanu na toto místo autobusem nebo vlakem? Jak se dostanu na toto místo autobusem nebo vlakem? I would like to buy a ticket for the cable car up. Chtěl bych si koupit jízdenku na lanovku nahoru. Chtěl bych si koupit jízdenku na lanovku nahoru. Where can I find a pharmacy that is open all night? Kde najdu lékárnu, která má otevřeno celou noc? Kde najdu lékárnu, která má otevřeno celou noc? Do you have any discounts for students or seniors? Máte nějaké slevy pro studenty nebo pro seniory? Máte nějaké slevy pro studenty nebo pro seniory? I would like to buy a map of the surroundings for hiking. Chtěl bych si koupit mapu okolí pro pěší turistiku. Chtěl bych si koupit mapu okolí pro pěší turistiku. Where can I top up my city transport card? Kde si mohu nabít kartu na městskou dopravu? Kde si mohu nabít kartu na městskou dopravu? Can you tell me what the name of this street is? Můžete mi říct, jak se jmenuje tato ulice? Můžete mi říct, jak se jmenuje tato ulice? I would like to order breakfast to my room. Chtěl bych si objednat snídani do svého pokoje. Chtěl bych si objednat snídani do svého pokoje. Where can I find the nearest grocery store nearby? Kde najdu nejbližší obchod s potravinami v okolí?
Kde najdu nejbližší obchod s potravinami v okolí? Do you have laundry and ironing service in this hotel? Máte v tomto hotelu službu praní a žehlení prádla? Máte v tomto hotelu službu praní a žehlení prádla? I would like to buy an umbrella because it's starting to rain hard. Chtěl bych si koupit deštník, protože začíná silně pršet. Chtěl bych si koupit deštník, protože začíná silně pršet. Where can I rent skis in this winter resort? Kde si mohu půjčit lyže v tomto zimním středisku? Kde si mohu půjčit lyže v tomto zimním středisku? Can you show me the way to the airport on the map? Můžete mi ukázat cestu na letiště na mapě? Můžete mi ukázat cestu na letiště na mapě? I would like to know how much a night in this hotel costs. Chtěl bych vědět, kolik stojí noc v tomto hotelu. Chtěl bych vědět, kolik stojí noc v tomto hotelu. Where is the nearest gas station for refueling? Kde je nejbližší benzínová stanice pro doplnění paliva? Kde je nejbližší benzínová stanice pro doplnění paliva? Do you have any information about trips in this region? Máte nějaké informace o výletech v tomto regionu? Máte nějaké informace o výletech v tomto regionu? I would like to buy a ticket for a classical music concert. Chtěl bych si koupit lístek na koncert vážné hudby. Chtěl bych si koupit lístek na koncert vážné hudby. Where can I find luggage storage at this train station? Kde najdu úschovnu zavazadel na tomto vlakovém nádraží? Kde najdu úschovnu zavazadel na tomto vlakovém nádraží? Can you tell me if this train is direct? Můžete mi říct, jestli je tento vlak přímý? Můžete mi říct, jestli je tento vlak přímý? I would like to book a taxi for tomorrow morning. Chtěl bych si objednat taxi na zítra ráno. Chtěl bych si objednat taxi na zítra ráno. Where can I buy sunscreen in this shop? Kde si mohu koupit opalovací krém v tomto obchodě? Kde si mohu koupit opalovací krém v tomto obchodě? Do you have a safe in this hotel to store valuables? Máte v tomto hotelu trezor pro uložení cenností? Máte v tomto hotelu trezor pro uložení cenností? I would like to see this cathedral from the inside, please. Chtěl bych si prohlédnout tuto katedrálu zevnitř, prosím. Chtěl bych si prohlédnout tuto katedrálu zevnitř, prosím. Where can I find the sightseeing bus stop for tourists in Prague? Kde najdu zastávku vyhlídkového autobusu pro turisty v Praze? Kde najdu zastávku vyhlídkového autobusu pro turisty v Praze? Can you give me a receipt for payment of this bill? Můžete mi dát potvrzení o zaplacení tohoto účtu? Můžete mi dát potvrzení o zaplacení tohoto účtu?